Čus, na co to koukáš? U satana, příteli! Ještě jednou se ke mně takhle přikradeš a přísahám všemu zlému, co na světě existuje, že ti ukážu mnohem horší místo než je OK, a na co to tedy koukáš? No, právě koukám na trailer mé úžasné show jménem Has-Been Hotel, která vyjde 19. ledna na streamovací službě Prime Video. Tohle má být jakože reklama? Ha! Ne, jen jsem nadšený, že show, ve které účinkuji, se po 4 letech konečně dočká první série. To je moc hezké. Ta moje už je v půlce druhé série a třetí už se připravuje. Mlč, příteli. A uvědomuješ si, že jsi merchandise z pilotu a ne ze série, že ano? Blici, o co ti jako jde? Jsem rád, že se ptáš. Jsou totiž Vánoce. Ani jsem si nevšiml. Jako vážně to si děláš prdel? Jsi ani nevšiml toho stromku, co je za mnou? Výzdoby pod televizí? Vánočně povlečenou postelí? Toho posraného sněhu? Nebo nemocného Michala s vánoční čapkou? Hele, už tak nemocný nejsem. Mentální nemoci se nezbavíš. Hej! Každopádně se blíží Vánoce. Tak mě napadlo, že bychom mohli aspoň jednou za rok udělat něco dobrého a pomoct nevinným duším tohohle kanálu s Vánoci. Koukají na naše seriály, ti nevinní nejsou ani kapičku. Bacha, jejich rodiče se koukají. My se o vaše andílky postaráme, nebojte. Tak jo, děcka, sedněte a poslouchejte. Milujete Vánoce a milujete všechny ty úžasné sprosté i nesprosté seriály, které na tomhle kanále dabujem. A rádi byste něco z toho měli doma, máte kurevskou kliku, jelikož jsme se pro vás rozhodli udělat tohleto menší informační video, odkud bereme všechny ten úžasný a předražený merch. Začneme tedy Has-Been Hotelem a Hellova Bossem. Obojí bereme totiž z jedné a též stránky Shark Robot. Po zmáčknutí vyvěněny kolonky najdete tenhle ten úžasný sortiment plný věcí, které fakt stojí za to. Máte tady figurky, trička, knížky, čepice, přívěšky, šály, prostě všechno. Počítejte ale, že je to až z USA, takže cesta bude chviličku trvat, ale bude to stát za to. A řekni mi, Alastore, dej se tam koupit ti úžasní plišáci, jako jsme my? Samozřejmě, že ne. Ne, už ne. Blitz je vyprodaný a já jsem limitovaná edice z roku 2019. Takže pokud za mě nechcete dát přes 5000 korun na eBay, tak mě nejspíš nikde neseženete. Ale Blitze budou určitě doplňovat, stačí si jen počkat. Seriál Laka Daisy má též své úžasné stránky. Na nich sice zatím nic moc není, jelikož byly spuštěné nedávno, ale mají tam už i hromadu úžasných minivěcí, jako je třeba tenhle ten pin k první sérii, který předělali na kovovou klíčenku a samozřejmě do budoucna i plišáky. Seriál Camp má též své úžasné stránky na stránkách roastertea.com. Bohužel jejich show bude teď vycházet nově a tak se rozhodli stáhnout původní merch, takže normální původní merch tam už nenajdete. Ale i tak ty stránky mají co nabídnout. Pokud jste fanoušci seriálu RVBI nebo Red vs. Blue, oba tyhle ty seriály jsou od této společnosti a merch od nich tam pořád je. Jen bych si dal menší bacha na clo. Pro pravé milovníky My Student Spirit seriálu to bude trošku složitější, ale nestrácejte naději, merch opravdu je. Na stránce 28oj.ru můžete najít celou stránku My Student Spirit merche, který samozřejmě počítejte, že dostat do Česka není zrovna lehké, ale prej přes domluvu se s něma dá domluvit na tom, aby vám to poslali. Já osobně od nich nic nemám, ale naše překladatelka obrazu Apollo má od nich velkou hromadu věcí. A jelikož vy malí hovada pořád nedokážete zavřít hubu ohledně Digital Circusu, tak jsme vám aspoň našli jejich oficiální stránky, kde můžete najít všechny jejich úžasný merch, jak od seriálu Digital Circus, tak Murder Drones. Od téhle firmy jsem ale ještě nic neobjednával, takže pokud někdo z vás má s touhle stránkou zkušenosti, rozhodně se nebojte to napsat pod video. Doufáme, že vám tahleta reklama, kterou jsme pro vás udělali, pomohla. Tipy na vánoční dárky jsou potřeba a ne každý dokáže sehnat to perfektní, tak snad vám tohle video aspoň trošičku pomohlo. Co samozřejmě kluci zapomněli zmínit je, že žádná z těchto stránek nás neplatí za to, abychom tohle udělali. Dali jsme to čistě z dobré vůle k vám. Jelikož víme, že hledání perfektních dárků je těžké a určitě ne každý chce přijít třeba o tyhle ty úžasné plišáky pro děti, co? To ale neznamená, že jsem dítě, takže se už můžeš přestat ptát na ty skurvený otázky na Steamu. Že jsem ty plišáky vzal, co ty skurvený Přejeme vám veselé Vánoce za celou skupinu dalšího druhu.
A já si tohle sundám, jdu si lehnout, vy si dělejte, co chcete.